Přátelé, vítám vás u nové epizody Rimworldu. Dnes bychom mohli dokončit sklad, vybudovat sluneční elektrárnu, no a dáli Bůh, tak trošku navýšíme naše zásoby léčiv, poněvadž přišla první sklizeň Xerigia. Tak. Jasně, tady to už bude složitější. Dobře. Tak. Asi bychom mohli čistě z principu trošku rozšířit osevnou plochu. Třeba takhle ještě uděláme bavlnu. Tady uděláme něco jídelního. Tady taky rozšíříme. No a uvidíme, jak dál. Tady by taky něco mohlo být i tady. Tak, máme teďka dost pracovníků navíc, takže si myslím, že si můžeme tady to rozšíření dovolit. A nějak to půjde. A koukám, že vlčice dělá sušený maso z trumba. Ach jo, to je skoro plejtvání. Tak. Grgura zatím zkoumá, to je dobře. Potřebujeme někoho, kdo nám bude uklízet. To jako nejradši bych si dal inzerát, ale bojím se, že tady v Rimworldu asi úplně s inzerátem nepochodíme. Takže budeme prostě nuceni pomaličku čekat. Tak jo. Jak to tak vidím, sklo není úplně priorita, ale ono bude. Nebojíme se. Písek na něj určitě ještě... Ano, máme. Bezvadné. Tak jo, na Šinče udělej ještě trochu léků, čistě tak jako pro jistotu. Uvidíme, jak to všechno půjde. Aha. Tak, tady můžeme rozšířit farmu. Aha, to je bezvadné, jo. Já bych to rád otevřel, ale jako mezi náma nechce se mi do toho. Ono to může dopadnout taky dost pitomně. Já bych nespěchal. Jsem si úplně neuvědomil, že tady vlastně máme hrobky. To je dobrý, to se mi líbí. To se mi líbí, každý tady bude mít svoji hrobku jednoho dne. Tak. Vím, že je tam někde ten uran. Ale kašlem na uran. Dobře, nekašleme na uran, hrobky budou tady, tady, ale nebudou tam, kde je uran. Tak, tady bude taky jedna. A pak se na to přichystáme. Yes. Tak, Grgura bude zítra rozhodně uklízet. A tady ta bouře se mi nelíbí. Zase tady bude strašně hořet. A výborně, loď. Super, budeme obchodovat. Grguro, vím, že tě dneska čeká těžký uklízecí den, ale potřebujeme, abys obchodovala. Jo, slony prodáme. No, teda jako, ne slony, ale sloní, slonoviny. Blblblbl. Aha. Oko nepotřebujem snad. Tyjo, pěkný zbraně mají. Nádherný zbraně. Úžasný zbraně. A možná bychom na něco i měli, ale jako... Ne, radši si počkejme. Tohle je šikovný. No, ne, dobře. Tak. Kde je ten trumbácký roh? Že jsme ho tady nikde nenechali ležet, prosím vás. A proč tu leží ten kulomet? Ach tak, já chápu. To jsem úplně nevěděl, no. Madule, tohle schoď. Běž si prosím tě pro kulomet. Aha, tohle to tu můžeme takhle nechat ležet. A Grguro, rychle běž volat, páč, ještě máme něco na prodej. Hohoho, wow. Tak moment, tohle trošku mění situaci. Počkáme, až budou všechny peníze připravený. Aha, na Šinče, odnos to dovnitř. Vlčice, pomoz mu. Aha, nádhera. Nášo, ještě pomoz, ještě běž. Tak, to se nám vyplatilo, sakra, to se nám vyplatilo. Tak, a jdeme volat. Tak, kolik máme? 2100. Sakra, nemáme na nějaký pořádnej.
Mage Armor. Jak je to dobré. Je to hořlavé. Normální kvalita. A no. Jako... Myslím si, že to není úplně špatný. To si koupíme. Siege Armor, to chceme. Co nějaká přilba k tomu levná? Nebyla by, kluci. Třeba tohle, na to asi nebudeme úplně mít, až na to, že jo. Ale to jsem nechtěl, bohužel. Co tohle? No to je špatná kvalita, to nechcem asi. Jo, ale tohle fakt berem, to se mi líbí. Ohoho. Tak. Což znamená, že bychom vážně potřebovali mít tady ten sklad hotovej. Tak. Tak. Aha. Pokud možno. Nic. Chceme tam jenom tohle. Tohle vlastně nechcem. Ano, to nechcem. No a je to. Teď je otázka, kdo bude teda zbroj nosit. Jako mezi náma. Grgura má dostřel, Madul konec konců trošku taky, Našinec taky, Patonka nemá moc dostřel. Tak jí to dáme. Tak. Super. Tyjo. Wow, Patonka je drsňák, pane bože. Ale posčítám, že to bude muset jednoho krásného dne určitě sundat. Tak, jak to, že máme málo jídla? Dobře, máme málo jídla, protože máme málo jídla. No, tak to je asi docela dobrá odpověď. Ježišmarja, já jsem zapomněl, že to tu je. Proč jsem zapomněl, že to tu je? Proč s ním něco neděláme? Protože když jsme minule potkali mechanoidy, tak to dopadlo takhle. Chápu, blbá otázka. Fajn. To se mi úplně nelíbí. Těch požárů je trošku moc, potřebujeme, aby pršelo, pokud možno. Ale tak budíš, ono to půjde. Začne pršet a hned budu lépe. Nemám zas takovej strach z toho. Možná jenom hodně. Ježiš, konečně, výborně. Tak, to plameny uhasilo. Ale tohle se mi teda fakt nelíbí. Jakože těžce. No. No chce to ty minomety, co na to můžu říct. A my je nezkoumáme. My je zkoumáme, výborně. Tak jo, budeme opatrní, připravíme na to minomety a ono to půjde. Bezvadný. Když jsme uvaření, tak si uděláme taky nějakou základní kuchyňku. Co sklo? 25,5, to je málo, no jo. Tohle už nepotřebujeme. Tak. Já vím. Tak, tady může být střecha a je to. Nádhera. Co tohle dělá? Plus 12 max hit points, to nám nepomůže global learning faktor, to je fajn, ale necháme to. Dobře. Tak. Tyjo, Patonka, to je náš nový Robocop. Jo, a začalo jaro. A co tady spadlo? Moment. Aha. Jo, velbloudí kožešiny. To mě zas taky těší. Králíček se zbláznil, no Jesus Maria. Jesus Maria, Patonko, sejmi ho. Madule pomosí a vlčice pomosí taky. Tohle je těžká králíčka. Tyjo. Tak a je to. Nádhera. Nebylo to ani tak těžké, což. Tak, tady jsme řekli, že si vysadíme ještě, víte koho? Přesně ne, brambory, ano. Bavlnu, bezvadný. A co vysadíme dál, to ještě uvidíme. Tak. Tyjo, ta Patonka jede. No a tak taky má Growing 12, že jo? A baví jí to. Ono jako já se tomu nedivím. Teda jako divím se tomu, že jí to baví, ale nedivím se tomu, že jí to jde, rozumíte mi. Hele, ta Patonka dělá léky, jej. To se mi hrozně líbí.
To je strašně super. Když jsme u toho, tak uděláme nějaký stolečky mezi tím, jo. Děláme. Jenom co se zpamatuju tady, to chcem, tohle chcem, ne. Tohle, jo. Tak a tak, výborně. To si myslím, že je fajn. Jo, našinec tady dále maká, jak jen může. Tak i tady uděláme něco. Třeba dýně. Ale jo, proč ne? Nemyslím si, že nám to uškodí. Konec konců jídla není nikdy dost. Ne, teda aspoň tak jako plus minus. Yes. Jo. No. Gerburo, hele. Přestaň uklízet asi. Tu technologii už docela potřebujem. Takže uvidíme. No, přátelé. Simple meal. Fine meal. Tak. Bezvadný. Ta elektřina je horší, ale tak jako nějak to zvládnem. Věřím, že nic se nějak jako těžce neskazí. Blbý je, že nemůžeme dělat sklo. To mi jako dost vadí. Ale ty jahody. Jej. Vlčice, nos. Rejže, nosíme. Wow. Tyjo, patonka je strašně drsná. Lidi, patonku jsme tady přesně v hospodě potřebovali. Nevěděl jsem to až doteď, ale je to tak. Patonka je to nejlepší, co se mohlo hostinci přihodit. Teda hned vedle toho, kdyby nám někdo pomohl s mechanoidama, ale tak jako. Nebudu si úplně vybírat. Nebudu vybíravej. Tak. Sklad jídla se nám pomaličku zaplňuje. Mechanoidi pokračují v dělání bordelu. To je trošičku horší část celé věci. Ale nevadí. Tak, přiděláme písek. Protože než půjdeme do mechanoidů, tak tady uděláme obrané pozice. V podstatě pro každého jednu, aby nemohli střílet nějak jako systematicky na nás. A jeden člověk bude vzadu s minometem. Počítám, že to vůbec nepomůže. Nemám z toho. A, výborně. Solární bouře skončila, takže zase chladíme. Tak jo, písek prosím vás, teď suspendnem, dělejte to sklo někdo, fakt jako jo. Madule, co ty? Kámo, ne, dobře. Yes, patonka dělá. Patonka je sympatická. Když je co dělat na poli, tak stojí na poli a maká. Když není co dělat na poli, dělá sklo. Nejlepší členka posádky. Tak, sem přihodíme nějaký lilek, jenom tak trošku na chuť. A tady dáme třeba, co dřevo? Co pár stromů, aby se nám tady obnovovali. To bude hezký. Dáme tady nějaký stromky, tak. Bezvadný. Jo, podívejte se na to. Jaký máme složitý jídla teďka. Ohoho. Grguro, kde seš? Jo, ty porážíš zvířátko, tady chcípla nějaká veverka, no jasný. Tak, co takhle místo toho zkoumat, Gerguro, což? Ne? Tak ne. Dobře, já se na tebe ani v zásadě nezlobím. Tak. Výborně. Ale fakt bych chtěl, aby Grbura jako teďka zkoumala pár dní. Vysloveně bych z toho měl radost mezi námi. Jo, když jsme v tom, tak by se mohlo hodit i tohle. Jen tak jako symbolicky, aby měl každej v pokoji kytičku. Oho, to je nádhera. Tak, to taky časem, ale to počká. Tak, Grguro. Jo, najez se to ano, wow. Kvalitní žraso. Tak, jo, Grgura jde na hrob. Na čí? Na Grguru v hrob. Ježíš Maria, ona truchlí za tatínka. To by bylo tak smutný.
kdyby to nebylo zároveň tak vtipný. Protože přímě, kdo by truchlil dobrovolně za Grbura, že jo? To jako asi nemá cenu si nic nalhávat. Tak, Grburo, jdeš zkoumat, jdeš vařit, no. To mě úplně tak jako netěší. Ale Grburo, já ti vypnu vaření dneska. Konec. Tak, dobře, tohle ještě udělej, když to musí být. A jo, výborně. Tak, co to sklo? Myslím, že jsme na tom mnohem lépe. No, 80, ale teď zase nemáme ocel, že jo? To jsem tak trochu mohl čekat. Tak, tady uděláme takhle sérii elektráren v budoucnu. No, budeme potřebovat více železa. Ale to by neměl nutně být problém. Tak. A Exotic Goods Trader, to se nám líbí. Ne, že bychom teď měli prachy, ale tak to neřešme. Ty, ale prodáme veverku. Možná i králíka. Ne, králíka si necháme, to je prostě náš symbol. Tak, ježiš, to bych tak bral. Jo, ale... Budeme mít pízecího robota? Nebo dva? Ježišmarja, vycpávaný zvířata. Jo, pane bože. Jo, vycpávaná opice, tu si koupíme. Pane bože, výborně. Tak. Sem dáme uklízecího robota. A vycpanou veverku, aby to bylo stylový, nebo opici, opici, že jo. Tak dáme takhle k baru. Yes. To je tak hnusný. Tak, to se mi líbí. To mi fakt udělalo radost. O, podívejte se na to. Uklízecí robot, už uklízí. Budeme mít pořádek. Ježišmarja. Jo, co budeme zkoumat? Dobrá otázka. Agriculture. Ne. Dáme něco k věžím. To by se mohlo hodit. A můžeme dělat minomet. Jo. Výborně. Tak jo, to rozhodně chceme. Ale než se teda vrhneme na nějaký ten náš minomet, uděláme asi tady takovou palebnou základnu. Tak nejdřív by to chtělo dokončit tohle. A taky udělat nějakou ocel, jako na to bych asi úplně nezapomínal. Bez toho to zcela nepůjde, ale rozhodně je vidět, že budeme potřebovat mnohem víc ocely. Tak, máme vůbec nějakou surovou, nějaký surový železo? Jako nemáme moc. Musíme natěžit, dobře. To přece nevadí. Tak. Aha. Tady taky můžeme těžit, ona je tu jako ve finále oceli dost. Co si budeme nalhávat, Grand Restaurant se nestihnul úplně rozjet. Tak. Tyjo, jak je tady uklizeno. A ta opice. Wow. Já nemám co říct. Podívejte, on uklízí i v kuchyni. Oh. Teď teda jel uklízet do dílny, což mi úplně nepřijde jako priorita, ale tak dobře. Tyjo, a umadula, no ty vado. To je věc, kterou já koupím snad ještě jednoho. Jestli ještě neodjeli. A právě odjeli. To je smůla. Nevadí, jeden robot to bude muset zvládnout. Proč tu nic nepěstujem? Jo, pěstujem, dobrý. Tak, našinče, prosím tě, nos. Vlčice, nos. Madule, ty asi ne... Jo, můžeš, dobrý. Tak, to je teď tak trošku priorita. Aha. Aha. Tak. Trošku taková brigáda tady probíhá teď. Aha, madule, taky nos, prosím tě. A už jenom našinec jednou a bude to. Tak. Nádhera. To mi dost vyhovuje. Abych vám řekl pravdu. No a vůbec musím říct, začíná to vypadat k světu. Myslím si, že za starýho Grgura na tom Grand Restaurant teda takhle dobře nebyl. Dokonce bude i solární elektrárna, ale to myslím, že stará hospoda měla teda. Mezi náma, jako nejsem si jistý, nechci kecat, ale myslím si, že jo. Fakt si myslím, že jo. Tak.
To je nádhera. To prostě nemá chybu. To podívejte se na to. Oh. Wow. To je prostě para. Oh, a ty léků. Oh, a jsme mrtví. Plazma bomb. No, dobře. Víte, co je nejhorší? Že jdou z takového směru, že si nedovedu představit, jak tím nezaujmeme mechanoidy. Ještě, že jdou tudy. Pitomci. Tak. Dobře. Víte co, my na ně zaútočíme. Bude to lepší. Pro všechny. Tak, našinče. Proběhni sem, vlčice sem, patonka sem, Grgura sem a Madul někam sem. Tak, a je to. Tyjo, Brix utíká. Vlčice, hele, děvče. Ty si možná stoupni sem. Tak, vedle patonky a Madula dáme někam sem. Tak. Wow, Brix to dostal. Dobrý, toho zajmem. Teďka ještě tohohle dědu. No, myslím, že kluci z federace to nedávají. Ale patonko, doběhni sem. A hezky si vystřel. Utíkej, utíkej. Tak, správně kluci, dejte nejdřív tohohle dědu. Patonko, vystřel si, ne. Dělej, přeběhni sem a střílej, sejmi ho. No jo, nádhera. Wow, jak se kreje. Kde je to brokovnice? No prosím. Tyjo, my jsme úplně rozstřílali strom. To se mi líbí. Jo, tak prej začínají svůj útok. Já si nejsem jistý. Ne, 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 z krytu nevycházej. Víš co, zajmi tady Brixe. Tak, myslím, že nebudeš potřeba patok. Výborně. Lidi, to nemělo chybu. No tak jo. A myslím si, že tímto úspěchem se můžu zase na čas rozloučit. Dejte vidět v komentářích, jak byste Brixe pojmenovali. No, buchví, jestli nenahraju dřív příští díl, podívám se do archivů a nějaký jméno třeba vyberu. Zatím, nashledanou.